polní plodina, asi znáte písměna, takzvaná lucka, lucerna, nebo taky Vojtěžka. Nechte si někdy dozrát, má nádherný lusky. Úplně jiný než třeba hrách nebo cokoliv jiného. Krásně kroucený. Věda mě tady zásobuje jako správného přežvykavce, díložravce, který se živí kytkama. Tohle znáte. Srha laločnatá, to jsou ty laloky jako tráva, která má poměrně ostré listy, ostré ty pochvy listové, který na ten list zbíhá po tom stéblu a můžete se o to pořezat. Takže lidový jméno říznačka, nebo srha říznačka.